Manažerské příběhy František Hroník. Obsah této knihy je konfrontací v pozitivním slova smyslu s našimi vlastními příběhy. Ukazuje nám nový pohled na zdroje našeho dalšího rozvoje, podněcuje a ukazuje zcela neokázalou cestou, jak se nechat inspirovat tím, co tu již dávno bylo, a ukazuje nám na zcela obyčejných příbězích, jak neuvěřitelně blízko k sobě mají. Vydalo nakladatelství Motiv Press.